Nemusíš ve své podstatě. Pokud se o sobě nechceš ještě něco víc dovědět, jak se dá krásně žít, ale pro mě to. Myslíš, ještě líp než žiju, to myslím, že. Ale jde to, Honzo. Jde myslím to. Si, že to nejde. Jde to. Ne, já myslím, to. Že ne. Ne, nemyslím, jde že to nejde. Nejde. Ty nevíš, jak já nádherně žiju. Ale já jsem to sledoval, ale jde to ještě. Ale já mám boty a jsem šťastný. A já nemám boty. A jsem šťastný. No. Vidíš, to, jak je to krásný paradox? No, tak ty máš boty, jsi šťastný, no. Já nemám boty, no, vidíš, jsem šťastný. No vidíš, já nepotřebuji mě do školy, ať to sundám, že budeme bosit. Ale to není, to je jenom nabídka, Honzo, to je jenom nabídka. Nechci nabídky, já mám dost nabídek. A poptávka není žádná? A poptávka, nestačím to brát. Nestačíš to brát? Nekonečný štěstí, jenom žeru. Co žereš? No štěstí, štěstí. Pojídač štěstí. Dělám už ne. A nechtěl jsi ještě kapičku navíc? Ne, potřebuji. Ne, a pak jsou tyhle ty, co hledají smysl. Já nic nehledám. Ale víš, já ani houby nehledám, nic nehledám. Ani mochomůrky? Nic nehledám, co přijde, to beru. No. Takže jenom sem a domů. Ne, sem a domů, šťastně žiju, šťastně. No tak to jsi na tom krásně. A těší mě všechno. No tak to jsme na tom úplně stejně. Samozřejmě mám ohled na lidi, co potřebují se nějak jaksi duchovně ponosit, a já to nemám. To je stejný, jako lidi berou drogy, aby jim bylo dobře. Mně je dobře bez drog, výborně. Čili nepiješ žádný alkohol? Nepiju, já jsem ožralej štěstí. Nekouříš cigára? Neděláš nic? Já mám teda radost, že jsi skončil s alkoholem. Já nikdy nezačal pořádně. Jo, tak to je super. Já jsem pil jako mladistvě, jenom protože jsem se styděl před holkama. A, jasně. A to jsem se tak ožral, že jsem nepoznal sám sebe, že jsem domů. A jako takže žiješ v pravdě. No v pravdě, no tak ta pravda je taky, hele, pravda jako je dneska ten ústřední problém. No a co je pravda, Honzo? No to není právě, pravda skončila, ale ne, já bych tady nerad zavřet do těch, to bych, já vím, že ty to máš rád, nic já proti tomu, rád. Ale tenhle pořad na to tak není jo, hodné. Jo, no. Já jsem to trochu tak provodil, promiň. Ne, ale na druhou stranu, tak ty seš na to. Ale chci ti ještě říct jednu věc, Honzo. Já myslím, řeknu ti to, prosím tě, že jsme asi došli do stejného bodu, protože pro mě tajemství a smysl života je existence sama. Život sám o sobě. No, víš, tak jsme tam přišli, takže jsme tam přišli každý z jiné strany. Ty máš boty, já nemám boty a úplně si rozumíme. Ano. Protože pro mě vlastně to celý krásný je na to, že jsme, že existujeme, že si tu hru můžeme zahrát, protože existuje. Ano. A že si můžeme třeba na někoho šáhnout, poznat, co je vrchol harmonie, poznat, co je láska, mít partnera, chytnout ho za ruku, ochutnat borůvkový koláč, veganský samozřejmě. A proč tam dáváš ten koláč mezi ty výdoby? No, protože kde jinde ochutnáš borůvky? Já nepotřebuju borůvky. Tak dobře, tak jahody. Nepotřebuju jahody. No tak vodu pochutnáš. No vodu nechutnám, tu piju na žízeň. Ty chutě nějak moc nepreferuješ, jako jo, vůbec? Nemám chutě, mám hlad. No tak a když žízeň. Máš hlad, tak máš chuť na něco, no ne? Na jídlo. A to je ta krása, Honzo, to je ta krása. Já jsem šťastný. A teď to říkám, že já to je ten smysl. Já se narvu a jsem šťastný. A unavený. Pak se napiju, po jídle mám, a jasně, napiju a jsem šťastný. No, padu na záchod, jsem zase šťastný. To říkali už Římani, že to je to druhý nejkrásnější. Já jsem pořád šťastný. Není tam ani kapička, když jsi nešťastný? To jsou takový malý záchvěvy. A tak to jsme na tom zase stejně, no, tak to je krásný. Takový tenounký záchvěvy, ale jenom malinký. Tak ten borůvkový koláč tam dávám kvůli tomu, že i ten borůvkový koláč je prostě to nejkrásnější, co můžeme zažít. A když si ty existence začneme vážit, když začneme si vážit toho, že jsme, že máme těla, že se můžeme pohybovat, tak opravdu na ten film nemusíš chodit. Dobře, ne, tak počkej, a teďko Petře, dobře, tak to je ten film a u tebe doma ten smysl života takhle funguje taky? No tak u mě ten smysl života je, že jsem poznal, co je vrchol harmonie. Doma, myslím, doma, no to jsou tři moje krásné děti a manželka. Jo, no ne, a tak jestli máte tu krásnou harmonii doma taky? Hele, harmonie se skládá jak z mínusu, tak z plusu, samozřejmě. Jo. A naše tři děti nakonec, jejich jsem spoluautorem, tak samozřejmě hraju i ve filmu. Takhle, jseš o tom přesvědčený? Ano, jsem o tom přesvědčený, myslím si, že to tak je. DNAčko nemáte. Cože? DNAčko nemáte. DNAčko, já si myslím, že máme, člověče. Já ti můžu ukázat fotku a když se na tu fotku podíváš, tak to jo. DNA je tam docela jako dost markantní teda, jo? Jako aspoň to teda lidi říkají. No, ale lidi to někdy říkají ze soucitu. A někde tady, no, Mařenka s mojí dcerou Valinkou sedí, tak ta hrála taky ve filmu, mimochodem složila i hudbu k celému filmu. Takže ano. Já jsem si to užil i s rodinou. Takže vlastně ta harmonie je v tom, že to, co je ve filmu, tak já jsem si prožil vlastně se svýma třema dětma, Williamem, Teodorem a Valinkou, který tam zároveň hrajou. Takže asi ta harmonie je i v tom filmu. Ne, ale to já si nemyslím, já tě nepodezírám, že nežiješ v harmonii. Mě spíš ty, Honzo, harmonii hledáme celý život. To není jako harmonie. Co je harmonie? Harmonie je i dobrodružství, harmonie je i drama, harmonie je smích, harmonie je pláč. Ty jsi jak učebnice, člověče. Cože? Že jsi jak učebnice.
Druhý díl. No, ale počkej, a dá se s tebou mluvit tak jako jednoduše nějak? To je, člověče, čím dál tím víc začínám zjišťovat, že je to složitější a složitější. Protože tě to nebaví, viď? Hele, baví mě to strašně, ale já si na všechno už odpovídám tak, jako co jsem si za těch 13 let nasál, že vlastně i sám sobě někdy odpovídám, pořád si koukám do zrcadla. Ty se koukáš ano, koukám se teď do zrcadla, koukám se teď pak taky do zrcadla, koukám se teď do skvělého zrcadla, pořád se koukám do zrcadla a musím říct, že na tom vůbec nejsem špatně. Hůř seš na tom ty. Podívej, to je fáze, kdy lidi už ztratí kritéria. Ano, to je tvoje. Dobře, děkuju. A já jsem tohle měl jako dítě, že jsem se vždycky podíval do zrcadla a říkal jsem si, naštěstí jsem hezký. A pak jsi krásný. No, a vždycky se mě jinak to... Jinak by ta Ivana si tě samozřejmě nemohla ani uklidnilo. No a pak jsem zjistil, že to není možná tak úplně jaksi vkus všech, že jsem krásný, ale dneska už zase zrcadlo skoro nepotřebuju. To je marnivost, jo. To je marnivost pro mě. Jo. Ale pořád se na ní díváš, Honzo. Ne, já se ani nedívám. Jak to? No nebudu se opáčit. Tak musíš zavřít oči, pořád si do něj koukáš. Ne, to není pro mě zrcadlo. To není zrcadlo, ale je nádherný, krásný, je to tak. Není. Je, Honzíku. Peťo, ne. Nebudeš tomu věřit, ale koukáš se do zrcadla. Nevěř tomu. Věř tomu. To je pro tebe zrcadlo. To je pro tebe zrcadlo, ale pro mě ne. Tohle to není moje zrcadlo. Není. To je zrcadlo. Moje, počkej. Ale ty jsi na nějakých takových duchovních výletech taky, ne? Hele, jezdil jsem na duchovní výlety po celém světě, ale stejně tak duchovní výlet zažiješ na Šumavě kdekoliv. Jezdil jsem Mexiko, Peru, jihozápad, USA, Havaj, jakýkoliv místa, Asie a tak dále. Ale já nemyslím, že bys tak jako jenom jel, že ty jsi jel koncepčně. Hele, koncepčně jsem si myslel, že jedu na normální výlet třeba poznávat tolteckou moudrost, ale vlastně potom najednou zjistíš, že ten život sám o sobě je ta moudrost jako taková. A když se pak dostaneš do situací, kterým nevěříš, že se můžou stát, který jsou mimo tyhle fyzické zákony a všechny tyhle věci, tak najednou zjistíš, že jakýkoliv výlet, ať je to na Šumavu nebo do Peru, tak má úplně stejné hodnoty. A když se potom dostaneš do nějakých situací, kdy zjistíš, že na některých energetických místech ta realita začíná vypadat trošku jinak a je to jenom z mluveného slova, ze cvičení, z dechání, z toho, jak se chováš, když mluvíš pravdu. Nebo když se zavřeš jenom do tmy, Honzo, zavřít se do tmy, to je krásná věc a v té tmě ti to rozsvítí a 11 dní žiješ ve světle. Čili ta dobrodružství probíhá úplně všude. Já nemám tmu rád. Já taky ne, proto jsem žil ve světle. Proto mi tam hned první den rozsvítili. Přišel tam chlapík se štaflema, postavil jsem tam, namontoval tam žárovku, rozsvítil mi a odešel. No to bylo takový samovazby vlastně. Vlastně samovazba. No a potom koukáš, že sám sebe vidíš, že vidíš realitu a tak dále, že nepotřebuješ oči, že ti stačí šišenka, třetí oko. Já vím, že to vypadá jako v blázinci, ale je to tak, já jsem taky na to koukal jako blázinec. Takže ten výlet si můžeš udělat kamkoliv. Ne, to o tom není pochyb, to máš pravdu. Ne, tak pokud jde o tu svobodu, ona nám trošku ubejvá, ale je pořád lepší, než když bylo ještě... Ty Honzo, já myslím, že jí hodně přibývá, kromě té ekonomické nesvobody, ale jinak jsem úplně spokojený, že si můžeme opravdu dělat, co chceme, Honzo. Jsme opravdu nádherný, úžasný, svobodný bytosti. No to jsme, svobodný bytosti. Ale... A můžeme si vybrat to, co uneseme, a to, co si uneseme, si nadáme do batohu, to, co neuneseme, necháme někde bokem. Čili já nevím, jak je tvůj batoh plný, můj batoh je prázdný. Já nemám batoh a ho nepotřebuji. Já ho nosím. Já to tam musím házet a když je moc těžký, tak to vždycky něco vyhodím. Já nepotřebuji nic, žádný krámy. Ani v oblečení? V oblečení ne, něco, abych byl chráněný před zimou. No. Jo. Ale jinak žádný baťohy, na co baťohy? No, aby si věděl, co tam můžeš si naložit, aby to a co ty si dáš do baťohu? Já tam dám třeba brejle. Takovýhle pozemský věci. Takovýhle úplně přízemní. Jo, dám si tam počítač. Já nepotřebuju brejle. Já mám to štěstí, že máš vidím štěstí mezi. No, vidíš. Podívám, jak ostříš, ale... Ostříš na dálku, na blízko, máš krásný. Na dálku, na blízko, žádný brejle. No. Mně se líbí, jak vypadáš pořád stejně. No, to asi tím, že jsem ten život jenom jednou, tak je o to ostřejší. Jo, takhle. Když to ty seš vojetej z těch minulých malinko, tak... Jo, je to tak, no. Ty oči už jsou vykoukaný třeba, víš. Je to tak. Ten jeden na půl dioptrie už tam je. A ty seš nějaký nevymluvený, ale. Hele, Honzo, jako slovní ekvilibristika mi vždycky bavila. No, ale že ale můžu zrychlit, jestli chceš. Ne, to bych už neutáhl. Ne, ale že seš toho plnej tak jako.
Hele, jsem toho absolutně plnej, já jsem teď měl těch 63 předpremiér a lidi se mnou trávili nikdy klidně až 6 hodin v tom kině. Já vím, že jste měli besedu. No, besedy a končili jsme v 00:30 v noci a ty lidi šli unavený domů a já bych povídal dál a dál a dál. A ty bys mohl umlátit lidi řečma. Myslím si, některý lidi říkali, že bych chtěl ten film dokonce převyprávět, to bylo 4,5 hodiny, plus film má 2,5 hodiny, mě by to bavilo, ale zatím máme osobní rekord, že ty lidi se mnou byli nějakých 6, 6,5 hodiny v kině a mně to přišlo málo, jim to přišlo dost. To mi to přišlo málo. Mně to přišlo málo, jak povídal dál. Prosím tě, teďko ještě, jak seš na tom s tím stravováním, to se držíš pořád té linie, co jsi měl už tenkrát před těma mnoha lety. Ty Honzíku, musím tě zklamat, tenkrát jsem tady byl jako za vegetariána, no. To bylo 2005, mnohé se změnilo, už jsem tady za vegana. Pokročil jsi k veganu. Pokročil jsem a mám rád, že tady nejsem sám, mám z toho radost. A co jsem se informoval i o posledním hostu, tak myslím si, že budeš trošku v oslabení. Asi je pravda, víte, to... víte, co mimo jiné, víte, co je nejsledovanější teďko série porno? Jako tam se to často typuje podle názvu. Uh-huh. To mě zajímalo. Petře. No co myslíš, že jo, v tom pornu vlastně ten název často vystihuje ten trend. Tak teďko... Máš nějakou nápovědu? Ne. Nemám nápovědu. Já co ne, v pornu nejsou nápovědu. Já nevím, AI nějaká? AI? Prosím vás, nemotejte umělou inteligenci do porna, tam je původní inteligence. Že počkej, Honzo, tak co je ten trend, teda jestli to nevíš? Ten trend je macecha. Macecha. Macecha, aha. Jak, nebudu se ptát, jak to víš. Díval jsem se. Jo, díval jsem se. To jsou statistiky. To jsou statistiky. Macecha, to je zajímavý, že jo. A hned druhý je incest. Umělá inteligence, stará inteligence, ale ne, tak ono to je právě trošku jinak tam, že jo, tam, když je to macecha, tak když se ten díl tak bude jmenovat, no tak ona hraje macechu a tohle je jako nemanželský syn a podobně, tak ono to herectví je taky vychýlené, ono to není herectví tak úplně, no. To naprosto chápu, já si asi špatně tady ne, jako obhajovat, jenom, obhajovat. Ne, já nemyslím, že to obhajujete, já jenom na to ukazuju, že se to nemá tak úplně asi, hodnotit asi, určitě, jako určitě herecký, určitě ne. Nebo jako herectví vůbec. No ale dobře, tak vy jste je poznal, 2 roky jste s nima byl, mm-hmm. A oni byli partneři jako v soukromém životě? Ne. Každý z nich pracoval ne, jako... Ne, byli partneři a byli, jsou pořád aha, partneři. Čili oni oba... Pracují v pornu. Je to tak. No, to jsem taky takový poznal, no. To je zajímavý, že jo? Ten celý svět je zajímavý, ale zároveň tak, že já bych se asi do něj znova vracet nechtěl. No, to chápu. Ale je to zajímavý. To není pro každýho, no. Není, no. Není. No a tak tam jste poznal ještě další nějaký kolegy jejich, ne? Starší, mladší. Já jsem se těm ostatním lidem snažil, nebo ne, že snažil, ale moc jsem se jim nevěnoval. Já jsem se chtěl soustředit na ten jejich příběh. Na tyhle dva. A vnímal jsem tam nějaký vedlejší role a v tom dokumentu jsme s nimi dělali nějaký rozhovor. Když jsme je viděli při něčem zajímavém, tak jsme se jich zeptali, co zrovna dělají. Nebo na co se chystají. Jo, mohl byste mi to přiblížit, tohleto? A tak byla tam jedna pornoherečka z Ameriky, která se zrovna líčila. Na té scéně jsme samozřejmě nikoho nespovídali, to by bylo, To už by byl spíš sportovní přenos. To by byl sportovní přenos. A tam byla herečka americká, která se líčila. Která se tam líčila, chystala se na scénu a mě to zajímalo. Chtěl jsem tam i nějaký další hlas, tak jsem se jí zeptal, jak ona to vnímá. Dobře, a tak to je 6 dílů. 6 dílů. Ta série sleduje tyhle tu dvojici, celých těch 6 dílů vlastně. Jak oni absolvují tuhle tu práci, jaký to má dopad na to jejich soukromí a tak dále. Ono to vypráví příběh Lukáše, který začal s pornem před 17 lety a tam se... Před 17 lety? Kolik mu je? 40. 40? No tak to bude do penze za chvíli, ne? Má... Kdy oni chodí do penze, porňáci? A víte, že nevím? No oni asi jako baleťáci, sportovci a tyhle ty, ne? Ale slyšel jsem nějakou legendu o pánovi, který mu je 70? Jo, to je legenda, no. A pořád tu práci dělá aktivně. I to se lidem líbí, takže. No tak jeden takovej tam může být. No. Takovej jako
Ale s tím Lukášem jsem chtěl sledovat ten jeho, jak se dostal do porna, jak se to porno vyvíjelo společně s ním, protože za těch 17 let to porno ušlo velkou cestu, jo. Dalekou cestu, no. Tak oni se tam někdy dostanou z poměrně těžkých sociálních podmínek, tak to člověk proto musí mít pochopení, že? U Lukáše bylo zajímavé, že on z těch těžkých sociálních podmínek právě nebyl. Nebyl. Ten narušoval trošku ten prizmat toho, že to takhle bývá, ale něj to takhle nebylo. On byl prostě jenom člověk, který v dětství viděl pornokazetu s Rocco Siffredim a rozhodl se, že to je super, že to chce dělat taky. Že to chce dělat taky. No a jak je to třeba s placením, jak jsou na tom z hlediska těch finančních odměn? Jo, to by měli říct hlavně oni. Jak jste to tak typoval, nebo... Jako jsou placený málo, dobře, průměrně. Podle toho on má každý jinou pozici, že jo? Asi záleží, v který produkci. Vlastně ten svět je hrozně podobný, nebo je vlastně úplně stejný, jaký kterýkoliv jiný svět, kde si člověk objednává nějakou službu, nebo... No mě jenom zajímá, jestli jsou placený víc než normální herci, nebo míň. To já neumím posoudit. jak on toho krouže, já nechci tady urazit herce, kolegy. Herecký. Já nevím. Asi čili víc, dostanu třeba 500 euro za scénu. Za scénu. No. A to teďkom rychle takhle neumím přepočítat, ale za jednu scénu ty lidi dokážou dostat za 2 hodiny 500 euro, 400, některý ženy 900. Podle když toho, je hvězda. Podle toho, co zrovna dělá. Když je macecha třeba, tak 900. Když je macecha, je to oblíbený žánr, tak jo. Asi. No ne, tak to je naopak dobrý, aby to herci věděli, protože vidějí, kam se když tak můžou přesunout, jo? Že kam růst. Když mají málo práce, tak řeknu to, já si švihnu porno a mám si dvě macechy a je to doma. No. A nemusí se učit text, že jo? A nebo na nejvejš, já jsem vám přišel opravit komín. Je to tak. Tak protože ono, jak si ty média globálně mají tu tendenci už odpredávna to dávat k sobě. Hraní, porno, hraní, jo, to pornoherec, pornoherečka, je tam to herec, herečka, takže to vypadá, že je to takový malinko jako hraní s míň oblečením a tak. Tak mě to tak napadlo, jak je to a ono dřív byly, myslím, placený možná ještě velkolepěji. Je to možný, já jsem se nedostal v tom příběhu takhle hluboko do té minulosti, abych a ty peníze vlastně pro mě ani nebyly prvořady. Já jsem chtěl zjistit ty motivace těch lidí, proč to dělají a co to dělá s jejich intimitou a s jejich pohledem na svět. A myslíte, že oni uvažují o tom, kdy to nechají, nebo že to nechají, nebo že to nepůjde taky? Ono tam taky je snadný, že to nejde, ne? Přijde ráno na plac, ono to nejde. No, oni mají nějaký mechanismy, jak si pomoct, jo. Myslím. Máme to, že zapomenem text na jevišti, no a to není taková hrůza, že jo? Někdo to nahodí, že jo? Někdo to nahodí, no. Někdo vám opraví komín na jevišti, ale tady u nich jako to musí být hrozný moment. Zřejmě. Zažil jste to tam? Ne. Nebo ne? Takhle. Zažil jsem tam jednoho herce, který z nás byl tak nervózní, že mu to nešlo. Jo, takže jste museli odejít. A on byl ještě, ne, my jsme tam zůstali, protože nebyl asi, no. Oni ho vyřadili na chvíli. No, on vždycky odcházel z té scény a to byl takový vysoký, obrovský chlap. No tyhle vysoký, ty mají ty problémy často. Tej, silný, vysoký, to se ví. Nařvaný. A on měl, zdání klame, no. On měl furt tendence mi ukazovat, jak mu to nejde. Aha. A říkám, dívej se, tady prostě nic, ani a nic, a furt je to... Jo, on se tvářil, jako, že to reklamuje v podstatě. No, vlastně mě, že to je kvůli mně. Já jsem říkal, hele, to je kvůli mně. A on říkal, no, hele, dívej. A já jsem se na to, protože byl velký a já jsem se bál trošku a chtěl jsem tam zůstat točit. Ne, to chápu. Tak jsem říkal, no, ježiš, neboj se, ono se ti to srovná. A no. co s tím budeš dělat? A on mi to ukazoval z různých stran. Strán všechno, jo. Já bych řekl, už toho nech, já už to všechno viděl. Prostě já ti neporadím, promiň, a pak to nějak šlo, pak se nějak uklidnil a zvládla se scéna a řekl, že dobrý. Že a jak vypadal režisér toho porna, tak to vás mohlo zajímat, ne? No, ono to nemá moc režisér, on tam byl kameraman, který řekl, teď ty, dej se. Jo, kameraman, no. Takže to vlastně režíroval ten kameraman, ten člověk. Věděl, co potřebuje a tam jde primárně o ten obraz, než o co. No a co s tím je pak, když to natočí, tak kam se s tím jde? No, tady potom... jsou ty společnosti, které to nabízejí?
On pak se to hodí na internet a... Já vím, ale to tam dávají nějaký produkční společnosti na ten internet, ne? Který produkují ty porna, to platí tu výrobu. No, tam, kde jsme točili my, tak to byla zrovna i produkce, i sami si to točili. Lukáš Aha. sám je teďkom i producent, který Aha. si sám ten content, ten obsah točí a pak si ho sám dává na ten internet. Jo, takhle, jo. Takže... vynechal se ten prostředník, že by bylo nějaký velký studio, který Aha. si objedná nějaký film, nějaký materiál a oni to dotočí. Možná to existuje, ale já jsem se s tím nepotkal tady během toho. No a tak zatím je to uživí dobře? No co jsem viděl, tak zatím je to živí dobře. Jo. Zatím je to živí dobře a no, peníze má asi. No co budete točit teď? Já už se od těch pindourů a tady od těch věcí chci přesunout něčemu jinému. No a tak o čem uvažujete, o to nebude tak snadný. já teď momentálně píšu seriál hranej. No ale o čem? Baví mě teď duchařiny, to je vlastně blízko tomu. To je tomu blízko, ano. Nějakou duchařinu bych si chtěl natočit. Kuchařinu? Duchařinu. Duchařinu. Víš ty minulý život, Honza, tak jako... Tak. Tak. To by byl ale pozor, jo, dobrý tip, Jona. Víš, on to má rád, možná. A Petře, co ty a porno? Co ty a Honzo porno? Já jsem pro já porno. Jsem jako... No a co ty a porno? A co ty jako? A už to rozvířilo nějakou diskuzi. A to ne, to není diskuze. Ne, to není diskuze, hrát, to není. On si hraje na minulý život. On si hraje na to, že byl kraudem. Jo, vy se zrcadlíte vlastně. Ne, já se ne on se zrcadlí. Já jsem pořád. A je to trochu chvilkama nepřesný.